Tady máme po mojí levici k dispozici 5 vozidel Land Rover Cayman, které v podstatě nám tvoří základní bojovou sestavu výsadkové čety komanda 43. výsadkového pluku. Můžete si povšimnout, že máme dva typy konfigurace tohoto vozidla. První je vozidlo, které má jako hlavní zbraň kulomet těžký NSV 12,7 mm. To je právě vozidlo určené pro samotnou bojovou výsadkovou četu. Zde v tomto prostoru máme vozidlo, které má jako hlavní zbraň i nahoře ve věži kulomet lehký PKT. Je to vozidlo právě příslušníků čety zbraní, kteří nepotřebují takovou palebnou sílu vpřed z toho důvodu, že působí zejména v týlu. Továrně to je Land Rover 130, který je samozřejmě předělaný tak, aby nám co nejvíce vyhovoval. Některé věci tomu chybí, jako třeba dveře. Plus věci to má navíc, tady další kanistry na naftu, protože se nemůžeme spoléhat na to, že budeme dozásobený. Maskovací síť v zeleným do letního období jsme schopni nahradit i bílým do zimního období. Lehký kulomet PKT pro velitele vozu, což bývá i velitel družstva, který sedí zde. Vedle řidič, dále další dva členové osádky, nahoře hlavní zbraň vozidla, kulomet NSV ráže 12,7. Dále rezervy z jedné a z druhé strany, materiál družstva vezený navíc a vzadu další dvě místa pro členy posádky, pro střelce ve věži a pro dalšího střelce. Těch pět vozidel Cayman je schopno podporovat manévr celé čety v několika aspektech. V první řadě jim dávají mnohem větší možnosti, co se týče přepravy a působení na větší vzdálenosti. Dokáží ty družstva a tu četu transportovat z bodu A do bodu B bezpečně, rychle a se zásobami, které jim umožní bojovat po dobu 48 hodin bez dozásobení. Některá vozidla mají na předku pravná nosítka pro případný transport raněného. Každé z vozidel je vybaveno zároveň nějakou zástavbou, spojovacími prostředky tak, aby jsme využili možnosti spojení na větší vzdálenosti a mohli udržovat mezi jednotlivými vozidly i s nadřízeným stupněm bezproblémové spojení. Při vedení bojové činnosti zpravidla působí dané družstvo tak, že část toho elementu té osádky vozidla sesedne, na vozidle zůstává řidič, střelec ve věži, kteří podporují střelbou z těch hlavních zbraní vozidla manévr sesedlého prvku. Velitel družstva dle svého rozhodnutí uváží, zdali zůstane také na vozidle, bude využívat kulomet PKT, nebo bude koordinovat manévr ze země z pozice sesedlého prvku. A díky tomuto jsou schopni sami působit na nepřítele a na protivníka v několika elementech. Poutací skupina například zůstává právě na vozidle a samotný pěší element může provádět potom manévr do boku a ničit protivníka samotnou pěší činností družstva.